Lahovický most. Skoro bych si tipl, že kdybych vám dal vyjmenovat všechny pražské, vltavské mosty, tak byste zapomněli právě na tenhle. Může to být způsobeno tím, že Lahovický most ve skutečnosti neleží na Vltavě, nýbrž na Berounce, těsně před jejím ústím do Vltavy. Nebo také tím, že je nenápadný a mezi ostatní mosty hravě zapadne, čemuž se dnes pokusím vyslovit nesouhlas. A taky se vám pokusím ukázat jeho originality a jeho kvality. Když už se divák rozhodne Lahovickému mostu věnovat i svůj druhý pohled, jeho oči spatří dvě elegantní kovové rozhledny. Obě jsou nepřetržitě přístupné veřejnosti a tak nabízejí překrásné výhledy na obě řeky a jejich soutok, okolní povodňové pláně nebo při hezkém počasí dokonce na vysílač cukrák. Vyhlídkové věže činí asi 9 metrů nad vozovku a vzhledem mohou připomínat tehdejší mýtné budky, ovšem přizpůsobené moderním tvarům, kombinujícím ohýbané nosníky s ostrými hranami těch nosníků. Nenalezneme zde nic než čistou subtilní ocel nabarvenou na tmavě šedo, podobně jako se v posledních letech barví pražská zábradlí, trolejové stožáry nebo vybavení zastávky na Palackého náměstí. Spolu se stavbou mostu v letech 2001 až 2004 je navrhla neuvedená architektka prý jako vstupní brány do Prahy. Rozhledny stojí na schodníku vyčuhujících výklencích. Je jich tu 8 a všechny zpestřují zážitek chodce na mostě mnohem lépe, než jsme zvyklí na těch známějších mostech v centru Prahy. Vtip je ale v tom, že tady na chodce prakticky nenarazíte. Nevede tu žádná turistická trasa, občas tu někdo projede na kole skrzevá pobřežím cyklostezky, ale provoz zde hlavně patří autům ve 2x3 pruzích. Historicky se nacházíme na jedné z nejstarších a nejfrekventovanějších výpadovek. Strakonická ulice a neb Chuchelská radiála odjakživa spojuje hlavní město s Příbramí, Strakonicemi, Českými Budějovicemi nebo Rakouským Pasovem. Potřeba překonat řeku u osady Lahovice nebyla úplně od vždycky. Dříve totiž hlavní rameno Berounky neproudilo tudy, nýbrž o něco jižněji, kolem Zbraslavského zámku. Tam se vlévalo do Vltavy, a ty dvě osady v okolí dnešního Lahovického mostu byly jednou nerozdělenou osadou. Každých pár desítek let ovšem povodně zalily různá okolní pole a louky a tok Berounky se rozmanitě měnil. Od začátku 18. století existují známky o vedlejším korytu řeky, které začalo rozdělovat Lahovice na dvě části, jak je známe dnes. Na frekventované obchodní a vojenské silnici vyvstala potřeba přemostit velkou řeku. A už okolo roku 1742 můžeme pozorovat známky dřevěného mostu v místech dnešního Lahovického. Přispěly k tomu i lidské krajinné úpravy v 19. století, že řeka původní koryto opustila a všechen proud tak vedl pod dřevěným Lahovickým mostem. Spolu se zvyšující se intenzitou silniční dopravy došlo na začátku 20. století k nahrazení dřevěného mostu železobetonovým. Na konci druhé světové války při pražském povstání zde vznikla jedna z barikád proti nacistům. Obránci se pokusili též most odpálit a zabránit nepřátelskému vstupu do města. Snaha však dopadla neúspěšně a nacisté jako pomstu mnoho zdejších občanů zajali a popravili, jak připomíná blízký pomník obětem Lahovického masakru. O 10 let později jsme se ještě dočkali rozšíření o druhý souběžný most, aby celá komunikace byla dvouproudová, ale ani to budoucnosti nestačilo a havarijní stavy starých staveb nedávno popíchly výstavbu nového mostu, kterým se kocháme od roku 2004. Jeho moderní vzhled můžeme zřít i ze spodu. Na obou stranách řeky tudy vedou cyklostezky a je tu i dostatek prostoru pro auta, který je na severu využit pro mimoúrovňovou křižovatku. Když se zaměříme na pilíře, ty jsou tvořeny dvěma povrchy, kamenným a čistě betonovým. Tyhle dva povrchy tak jsou od sebe oddělené tímhletím šikmým předělem, který pilíře chrání před vodou. Z podmostí se pak můžeme vydat podél řek k jejich soutoku, Radotínskému přístavu nebo libovolným jiným směrem. Ať už se vydáme kamkoliv, bude nás provázet působivá zeleň, skoro zapomenutá a přesto dobře prostupná. S trochou fantazie si můžeme představit i plánované Radotínské laguny. Tak se nazývají okolní povodňové pláně, kde se v budoucnu
uvažuje o vystavění rekreační zóny pro jachting, windsurfing a další vodní hrádky. Konkrétní plán však ještě není schválen a přípravy komplikuje mnoho ekologických potíží. Úplně chápu, že jinak než autem nebo autobusem do těchto míst asi nezavítáte. Slibte mi ale jedno. Až tudy někdy pojedete, pootočte hlavu a skrze okýnko si užijte tuhle úžasnou bránu do Prahy. Pokud snad budete patřit mezi ty výjimečné, kteří pro svou cyklistickou nebo pěší trasu využijí právě toto místo, zkuste se podívat nahoru a dolů, jak asi řeka vypadala před stovkami let. Hodnotím 70%.